Takže tady ukončíme řadu tím, že pod poslední oblouček udělám dva dlouhé sloupečky. Tak. A do toho prvního sloupečku z řetízkových oček, do třetího řetízkového očka udělám pevné oko. Tak a mám to spojený. Takže. Toto je první proužek. Dále celkem pro sedlo je potřeba tři proužky, aspoň já tak dělám tři proužky. Na internetu můžete najít i z dvou proužků vlastně tyhle šaty, ale pak tam je potřeba jinak tvarovat pro průramky. Máte ode mě teď od této chvíle domácí úkol uháčkovat další tři proužky. Háčkovat se bude úplně stejně, jak jsme začínali tady od téhle řády dlouhých sloupečků, tak v podstatě, pokud si pamatujete, uděláme dva krátké sloupečky, tři řetízková očka, mineme tady tři tohle a do jednoho oka další dva krátké sloupečky a tak dále. I když si to pamatujete, bude lepší, když to video jednoduše přetočíte zpátky a zopakujete znova. V následující řadě bude tady, v této řadě máme tady těhle vzorečku, máme 24. V následující řadě mě vycházelo 36. Dále vycházelo v třetí řadě 53. Akorát vás poprosím třetí řadu ukončit tady touto řadu, tady těch čtverečků, tu poslední řadu s dlouhýma sloupečkama nedělat. Takže zapamatujte si udělat tři tady tyhle proužky nad sebou a poslední řadu třetího sloupečku vynechat tady tuto řadu dlouhých sloupků. Jenom tady takto ukončit. Tak. Takže moje milé šikulečky, vemte si háčky do ručky a makat. S váma byla Světlanka, přeji vám hodně úspěchu.